Dobrý den, vítám vás u dnešního webináře. Vysílám z Prahy Východ. Všimla jsem si, že i vy někteří udáváte polohu. Ano, vidím i dnešní lektory, které přivítám za chvilku. V úvodu bych ráda řekla, že jsme rádi, že se účastníte webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnes nás opět bude zajímat výuka matematiky a konkrétně role písmen ve výuce matematiky na základních školách. A to, jakým způsobem a jak dobře vlastně žáci algebře rozumí a jak ji učitelé umí vysvětlit. Vítám lektory dnešního webináře Darinu Jirotkovou a Štěpána Ručáka. Dobrý den, pěkné odpoledne, pěkný podvečer. Dobrý den. Dobrý podvečer. Vy oba se zabýváte publikační činností, mimo jiné samozřejmě, a tvorbou učebnic pro výuku matematiky, tedy především docentka Darina Jirotková. A chtěla bych se zeptat, co vás vedlo ke spolupráci dnešní, k tomuto webináři, a jestli vlastně ta spolupráce je třeba trochu širší, paní docentko. Tak možná na první pohled vidíte, jak je Štěpán mladionký proti mně, a takže je na snadě, že jsem Štěpána poznala doslova ve školních lavicích. Zaznamenala jsem ho jako hrozně šikovného studenta. A tak si vždycky říkáme na katedře, že takové studenty nesmíme nechat projít bez našeho vlivu a bez spolupráce s námi, tak mu vlastně tak od jeho třetího ročníku nabízíme spolupráci. No a ta se přehoupla i do doby, kdy je Štěpán už málem zkušený učitel a spolupracuje v rámci naší katedry s několika lidma, vede praxe studentů a moc si tu spolupráci s ním pochvalujeme. Takže mu nabízíme prostě, co my děláme, tak tam otevíráme dveře a snažíme se, aby s náma něco dělal dohromady. Štěpáne, a pro vás to je první zkušenost spolupráce s projektem SIPO? Ano, je to moje první spolupráce s vámi, ale mám za sebou už několik online seminářů a webinářů, takže mi to prostředí není cizí. Jinak na pedagogické fakultě v Praze jsem, jak říkala paní docentka, zaháčkovaný. Líbí se mi tam, je tam příjemné prostředí pro další rozvoj. A moc se těším, že dneska můžeme sdílet naše zkušenosti. Možná bude pro účastníky zajímavé i to, že jsem učitel z praxe. Učím na základní škole Táborská na Praze 4. Děkuji moc a já jenom doplním, že docentka Darina Jirotková působí také v Národním kabinetu projektu SIPO. A pro teď už se prosím dostaneme k tomu dnešnímu webináři, tedy opravdu konkrétně k roli písmen ve výuce matematiky. Matematiky na prvním stupni i druhém stupni základní školy. Já jsem si ve vaší prezentaci přečetla, že pro některé pedagogy je vlastně algebra možná úplně nejtěžší, tedy ten začátek její výuky. Co by mělo být pro vás oba nějakým základním sdělením či poselstvím pro dnešní posluchače? Tak já doufám, že to poselství zazní. Můžeme si k tomu ještě říct na konci, jestli opravdu zaznělo, nebo jestli z toho, co děláme, co spolu budeme pracovat hodně interaktivně, tak jestli to z toho vyznělo, tohleto poselství, tak možná nebudu předbíhat a řekneme to, až to přijde jako na řadu. Že? Ale jasně, poselství jednoznačný. Co máme dělat na prvním stupni, aby žáci na druhém stupni měli méně problémů? Výborně, možná jestli Štěpán, nebo promiňte, doktor Ročák ještě doplní. Já si myslím, že to paní docentka řekla velmi dobře a myslím si, že to vyplyne s postupem času, jak o tom budeme povídat, tak já už asi nemám, co bych doplnil. Výborně. Já mám ještě jedno stručné doplnění. Přeju vám hodně úspěchů v tomto tandemu a ve spolupráci nejen pro projekt SIPO a Národní pedagogický institut České republiky. A děkuji, předávám slovo, prosím o nasdílení prezentace. Užijte si webinář. Děkujeme za představení. Děkujeme. Vítáme a jsme rádi, že jste se nechali zlákat naší anotací a hned vedle anotace tady sdílíme, jaký jsme připravili obsah dnešního webináře. Můžeme se hnedka podívat na cíle. Jenom bych chtěla vás uklidnit, že tady ty třeba ty druhý, třetí, čtvrtý bod budou opravdu jenom v krátkosti
A kdo už jste někdy byl na mém webináři, tak víte, že já se vždycky snažím tam propašovat trošku teorie nebo takových výsledků z výzkumů. A to je proto vlastně, že domnívám, že je potřeba vědět, proč něco děláme. Bude se nám to dělat daleko lépe. A hlavně budeme mít argumenty, například pro rodiče, že přijdou rodiče s tím, že děláte něco, co oni sami neumí, tak se jim to bude zdát, že to do matematiky nepatří, protože oni to sami neměli. A vy, když budete mít dobré argumenty, proč to děláte, tak si ty rodiče spíše získáte na svou stranu, než že byste stáli jako s nimi v nějakém opozici, nedej Bůh, konfliktu. Takže naše cíle budou... jsou ty, můžeme to posunout, Štěpáne, že chceme teda poukázat na různé významy písmen v matematice. Podíváme se samozřejmě jenom tak v rychlosti, jak to je na druhém stupni a co z toho my můžeme připravit na prvním stupni. To znamená, že se budeme dívat na propedeutickou etapu písmen na prvním stupni. No a pak bychom vám rádi nabídnuli to nejvíce inspirací pro vaše vyučování, tak abyste zítra, pokud už to tak neděláte, tak abyste zítra mohli si rovnou něco vyzkoušet. Tady bychom vám chtěli ukázat, jak je to, co říkají vlastně druhostupňoví učitelé. Měli jsme takový výzkum, tady je dole na něj odkaz u nás na katedře, kde jsme zkoumali, co učitelé považují za obtížná, nebo jsme tomu říkali kritická místa ve vyučování matematiky. Kritická to znamená, že buď to učitelé nebo žáci s tím mají problémy. No a úplně jednoznačně, jak už tady zaznělo, tak uváděli algebru, práci s písmenem. Takže můžeme se podívat, co tady učitelé říkají. A toho jenom vyplývá, že my na prvním stupni s tím můžeme nebo máme něco dělat, abychom nenechali žáky na druhém stupni v nějakých problémech, aby mělo to učivo na druhém stupni možnost nasednout na nějaké zkušenosti, na nějakou propedeutiku, kterou jim dáváme na prvním stupni. Pojďte se mrknout jenom na ta, jsme vybrali jenom taková nejvíc alarmující sdělení od těch učitelů, že tady říká speciálně algebra je úplně nejtěžší, je to něco nového, neznámého. To my nechceme. Nechceme, aby to bylo úplně neznámé. Chceme, aby to dosedalo na nějaké zkušenosti. No a vidíte, že teda si zvyknou, no ale podíváme se za jakou cenu, to nám řeknou další. Další výrok druhostupňového učitele. Problém vidím v tom, že každý do tohoto bodu dojde jindy a my učitele jim to zadáváme všem najednou. Takže určitě je důležité, aby si každý žák vlastně prošel tím procesem a pochopitelně ten poznávací proces trvá různě dlouho. A když ty žáky budeme na prvním stupni pomalu připravovat, tak to pro ně nebude takový problém, když to najednou na ně vysypou na druhém stupni. Tam už není tolik času, aby si hráli, že jo? Takže jim vlastně nezbývá, než aby jim to řekli najednou a teď to jdeme se naučit. Je to nezáživné učivo. Já nevím, koho z vás to bavilo. Teda mě to hrozně bavilo. Taková ta úprava algebraických výrazů, ale nevím proč. Že to přišlo takový hezký hraní. Ale vím, že jsem byla asi jediná z celé třídy. Tak prostě víme, že to je nezáživné učivo. Já ti řeknu, proč tě to bavilo. Protože ty jsi k tomu měla vztah. To je právě to, co tady vlastně někdo říká, že když k tomu nemají přirozeně vztah, tak je to pro ně nezáživné. Tak zkusíme se na to podívat i z takového pohledu, jak žáky namotivovat k tomu, aby vůbec ta práce s písmeny u nich byla zajímavá nějak. A poslední výrok říká, že je to nezáživné, že se to musí naučit cvikem a drillem a že tam právě ta motivace se hledá hrozně těžko. Tak my bychom se tomuto přístupu chtěli vyhnout. My to nechceme učit drillem, cvikem, protože pak právě máme zkušenosti, že to žáky nebaví, takže budeme se snažit ukazovat, jak vyvolat u dětí, u žáků tu motivaci na prvním stupni. No a ještě se pojďme tedy podívat, jestli nám k tomu něco říká rámcový vzdělávací program. Tak velmi stručně, máme tady nějaké výstupy, které se týkají práce s proměnou, například rozklad mnohočlenu pomocí vzorců a vytýkání, ale to vidíme, že je výstup v 9. ročníku.
Další výstup v 9. ročníku na konci školní docházky se týká rovnic. Formulovat rovnice a řešit je. Ale proměna nebo písmeno se objevuje také v geometrii. Tady vidíme, že se vyžaduje po žácích, aby používali nějakou patřičnou matematickou symboliku. No a nalezneme tam také i konkrétní učivo, výrazy, číselné výrazy, proměnou, mnohočleny, lineární rovnice. Tak skoro to vypadá, že to je učivo toho druhého stupně, že to všechno patří na druhý stupeň. No ale my si musíme uvědomit, že rámcový vzdělávací program stanovuje vlastně tu cílovou rovinku, takovou tu výstupní úroveň. A na prvním stupni sice žádné výstupy ohledně proměnných nebo neznámých nejsou, ale my musíme právě na prvním stupni připravit tu půdu pro to, aby na tom stupni druhém už žáci do toho měli nějaký vhled, nějaké zkušenosti. Kdybychom chtěli přeci jenom na prvním stupni najít nějaký výstup, který se týká proměnné a neznámé, mohli bychom se opřít o tento výstup, který říká, je to ve třetím ročníku, popisuje jednoduché závislosti z praktického života. Tak ač to možná nevypadá, tak přesně to, takovéto aktivity připravují posléze práci s tou proměnou a neznámou. To znamená, na tom prvním stupni hledáme nějaké modelové situace z reálného života, bavíme se o závislostech a není to samozřejmě práce s proměnou a neznámou, tak, jak ji známe na druhém stupni, ale připravujeme ji. Proč je ta propedeutická fáze důležitá? No, pojďme se podívat, jak dopadlo například šetření PISA u 15-letých žáků. Tato úloha, asi byste mi dali za pravdu, že je opravdu taková obtížná, objevují se tam jednak procenta, která samozřejmě pro některé žáky jsou náročná, náročný koncept, ale vidíme, že vlastně ta úloha je v tom přiřadit nebo určit, který vzorec vyjadřuje tu modelovou situaci. V tom vzorci se vyskytují dvě různá písmena, takže opravdu je to úloha náročná. No a mě by zajímalo, můžete napsat do chatu, typněte si, jaká byla procentuální úspěšnost našich žáků. Tak já se dívám, co píšete. No. Tak už tady máme nějaké... 7%, 20%, 25%, tak se to zvyšuje, 30%. Tak bohužel většina z vás odhaduje více. Krásný. Ty výsledky jsou opravdu tristní a nejblíž byl ten první komentář od paní Piškové, která psala 7%. Je to opravdu tristní, ale vidíme, že nejenom u nás, ale vlastně i v jiných zemích. Takže ukazuje se, že takovéto typy úloh jsou opravdu náročné. Práce s písmenem, formulovat nějaký vztah, je to náročné. Pojďme se podívat na druhou úlohu. Já bych vás tady poprosila, jestli byste zase napsali do chatu, do kterého ročníku byste takovouhle úlohu zařadili. A můžete k tomu napsat, i jaká řešení vás napadnou, že můžou žáci vyprodukovat. Tak jsou tady druhý ročník, sedmý ročník, druhý, báječný. No, první, druhý, všechno možné tady je, ale hodně často druhý ročník, to je báječné. A zkuste ještě se podívat na ty výsledky, jaké výsledky byste očekávali, jaké číslo žáci napíšou do toho trojúhelníčku, nebo vlastně je to 11, 11. Dobře. Zkuste se zamyslet třeba nad možným chybným dosazením čísla. Jakou chybu by mohli žáci udělat? Jestli to bude pro žáky jako jednoduché, nebo přece jenom tam vygenerují chyby 21. Máte dobrou intuici. Když
Ještě by vás napadla nějaká chyba? Jedna, jo, skvělý. Asi bychom si mohli popovídat chvilku o tom, jak je možné, že někdo řekne 31, jak je možné, že někdo řekne 1. A tak se můžeme podívat. My jsme sem tu úlohu zařadili taky kvůli tomu, že byla daná v Teamsech. Můžeme se podívat na výsledky a jenom se připravte. Takže takhle byla zadaná, žáci mohli vybrat si jedno z řešení, což je možná trošku jednodušší, než vymyslet řešení, že to můžou vyzkoušet. A ne, pardon, oni nevybírali, to už je k hodnocení, to ABC je vybírají tady, ano. Jo, takže teď se podívejte, jaký zase podle mě ten výsledek náš teda není moc dobrý. I když je to z dřívejších let, ale ono se to až tak dramaticky nemění. Docela alarmující je to, že správnou odpověď dala tak něco víc než čtvrtina žáků, to je tak trošku méně, než bych očekávala, ale co bych neočekávala, že to 31 tam dá 42,5%, že o kousek méně než půlka. Takže to mně přijde hodně zvláštní, ale vzhledem k tomu, že i naši žáci tuhle tu odpověď dávají, tak my můžeme vědět, kde to 31 vzali. Že? Kdo jste ho tady nabídnul, tak asi můžete i napsat, kde jste ho vzali, ale prostě vidím čísla, vidím plus, všechno sečtu a napíšu výsledek. Že? Ten výsledek 21, který je častější než ten správný, je úplně na snadě a je nejčastější. Že žáci vidějí tady nějakou úlohu na sčítání, rovná se a jsou zvyklí, že zarovná se, napíšu výsledek, že to rovná se. Pro mě znamená signál, vypočítej něco a napiš ten výsledek za to rovná se. Takže to jsou takové nejčastější chyby a tady vidíme i v tom širším měřítku. A my se můžeme podívat, my jsme tu úlohu dávali teď, a to jsem hrozně ráda, jak jste to odhadli, my jsme ji dávali i ve druhém ročníku v jednom testování a tam bylo, ty výsledky byly takovéhle, jo. Je to zatím z malého vzorku, ale až to všechno sečteme, tak si myslím, že se tak plus minus budou jako shodovat. Takže zase 21, prostě víc než půlka, předtím to bylo teda druhý než půlka, ale jako pořád hodně. Takže je zřejmé, jaké problémy tato úloha přináší. No a proč to je? To je docela důležité si pojmenovat, protože to nám dá možnost nastavit, jak můžeme opravit, nebo říkáme reedukovat, tyhle ty chyby a příčiny těch chyb. Tak máme tady takový návrh. Tady ten text je trošku nesrozumitelný, jsem si uvědomila na poslední chvíli. Ta úloha zní pro žáky. Každý žák si vytvoří nějakou rovnost tak, aby na levé i pravé straně byl součet dvou čísel. Například tohleto, co tady máme. Každý žák to má jiné. Pak může to udělat z kartiček, může to mít jenom napsané. A pak libovolné z těch čtyřech čísel něčím zakryje. Tady to je dole napsáno, nakreslené, jako že to je zakryté lístkem. Nebo když to má na kartičkách nějakým víčkem nebo šátkem nebo prostě tímkoliv to zakryje. A nebo jenom tu kartičku otočí vzhůru nohama nebo celém dolů. Pak žáci chodí mezi sebou a třeba já jsem si vytvořila jednu úlohu, nějaký žák ke mně přijde a má za úkol zjistit, co mám zakryt, jaké číslo mám ukryté pod tím lístkem, šátkem nebo jaké číslo je z druhé strany té kartičky. Takže on to nějak hádá, něco možná řeší, někde má intuici, vhled a někde skutečně počítá. A výborné na tom je, že kontrola probíhá, takže se prostě ten šátek nebo to víčko nebo se odkryje nebo kartička otočí a máme kontrolu, nebo ten žák má kontrolu, jestli to správně uhodnul. No ale teď se může stát,
že to třeba nebude sedět, že uhodnul nějaké jiné číslo, než bylo to ukryté. Jaké jsou potom možnosti? Co se může stát? K čemu potom tohle to může vést? Proč se může stát, že nesedne ten výsledek, ten uhodnuté číslo s tím ukrytým číslem? Tak malinko na zamyšlení. Jestli máte někdo chuť to napsat do chatu, moc to uvítáme. Takže může se stát, že to buď to špatně spočítal, že jo? A druhá možnost je, že ten žák si to špatně nastavil, že tam má jakoby chybu. A jo, levá strana se má rovnat pravé straně, děkuju za to. No a když se nerovná, no tak prostě může i ten žák, který sestavoval tu rovnost původní, přijít na to, nebo může dostat takhle zpětnou vazbu, že on tam udělal chybu. A důležité je, že se to říkají mezi sebou žáci, že takhle vlastně to je způsob, jak si můžou sami mezi sebou v rámci takovéhle hry přijít na chybu. Jistě vím, že prvostupňoví učitelé jsou nesmírně tvořiví, že dokážete takovýhle materiál zúročit do nějaké třeba aktivizující hry na začátku hodiny. Důležité tady je, že žáci si vytvářejí sami takovou situaci, že to není předložené, že vlastně ta neznámá je vlastně jimi stanovená. A takže to je na tom důležité, že si umí takové úlohy generovat sami. Samozřejmě, že se to může buď to zjednodušit, nebo i zkomplikovat. Podíváme se ještě na další úlohy, které se vyskytnuly v těch Timsových testech. Tak. To je, podívejte se, teď bych prosila zase, kdybyste se zamysleli. V každé úloze je uvedený čtvereček. Čtvereček minus 87 rovná se. A pak tady je Karlově 24 je o čtvereček let lepší, starší než Jana a tak dále. Měli byste poznat, jestli je mezi těmi čtverečky, respektive mezi čísly, které se za ty čtverečky nahradí, nebo které se mají najít za ty čtverečky, jaký je mezi nimi rozdíl? Dalo by se to nějak stručně popsat? Napadá vás někoho něco? Mně napadá barva. Barva. Jeden je jasně, jeden je prázdný, jeden je vyplněný. Tak, tady už slyším, nebo vidím slovo neznámá. A co je neznámá? Který ten čtvereček, ten, jak říká Štěpán, ten bílý nebo ten černý? Druhé úloze na roli neznámé, oba jsou neznámé. Aha, vybrat početní černý. A do toho bílého rámečku, do toho bílého čtverečku mohu dát více čísel nebo jedno a do toho černého taky více nebo jedno. To by mě zajímalo, co si o tom myslíte. Druhá není rovnice. V první úloze je neznámá, píšete. A někdo píše, černý nabízí více možností. Do bílého jedno číslo. Jo, no tak to je skvělé. Do bílého jedno, ano. Báječný, tak já myslím, že tady máte hrozně výborné nápady. No a to je přesně ono, že jo. Tady vlastně za to bílé, za ten bílý čtvereček dosazujeme a hledáme to správné číslo. Když to budete dělat s dětskama ve škole, tak je docela dobré ještě s nimi nějak zauvažovat, jestli to musíme všechno zkoušet, nebo jestli musíme dosazovat od A do D všechno, nebo jestli můžeme provést nějakou takovou předběžnou úvahu, například, že když od něčeho odečítám 7 a končí to 3, že to něco by mělo končit asi 0. Že? Takže podobnými úvahami můžeme si zredukovat ten výběr, z kterého potom opravdu budu volit buď to zkoušením, anebo nějakým prostě jiným počítáním. No a tady v tom druhém, ten černý, tady to si myslím, že je hodně těžké, protože i pro děti, protože to
ten rámeček nabízí, nebo ten čtvereček nabízí, jakože tam něco dosadíme, ale dobře jste odhalili, že tam můžeme cokoliv dosadit. Takže, kdyby si žáci nevěděli rady s tím, úplně ideální reakce učitele, tak řekne, dobře, tak se tam dostat třeba pětku. A co ty, Péťo, ty se tam dostat třeba šestku. A když žáci uvidí, že se tam můžou dosadit vlastně cokoliv a pak podle toho a vlastně se nic nezmění, nezmění ten vztah mezi Karlem a nebo věkem Karla a věkem Jany, tak vlastně to je taková první zkušenost s tou proměnou, že tam můžu cokoliv a ta proměna mi tu vazbu nezmění. Já bych tady jenom uzavřela tady tu část s jedním příběhem. Jeden náš kolega vyprávěl, že u nich na škole v pátém ročníku v rámci nějakého testování dávali jeden rok úlohu, kde bylo x a byla to řešení nějaké rovnice a jeden rok a ten a jiný rok dávali tu samou úlohu, ale místo x napsali podtržítko. A moje otázka je, co si myslíte, že kterou z těch úloh žáci řešili úspěšněji, která dopadla lépe, kde si žáci věděli spíše rady? Tam, kde bylo x, anebo kde bylo podtržítko? Zkuste tipnout. Je to různorodé, ale myslím si, že podtržítko je tam častěji. Jo, podtržítko vede s x, tady je samozřejmě taky názor. Určitě nemůžeme říct jako na 100%, jo, ale jako obvykle záleží na učiteli, jak s tím pracuje, jak jsou děti zvyklí, ale podtržítko jasně vedlo. Bylo to zajímavé zjištění, že úloha s x dopadla jako víceméně tristně, a až tragicky, ale s tím podtržítkem jako by žáci neměli skoro problémy. Takže my to uzavíráme prostě sdělením. To X je prostě dát dětem hnedka písmenka do ruky, nepracovat s nějakými znaky nebo nějakými jakoby náhražkami nebo třeba tady těmi okýnky a tak. Takže není kam spěchat, nemusíme dětem spát X, nic nestratíme, naopak získáme jejich porozumění. Z čehož budou samozřejmě profitovat později. Tak, děkuju. Tak, pojďme se podívat dál. Nechám vás tady chvilku prohlédnout si tento slide. A jestli to někoho pobavilo, tak můžete dát i, jestli tam máte možnost se zasmát, nebo smajlík. Ano, Blanku to pobavilo, to jsem rád. To je nevýhoda těch online webinářů, že to neslyšíme, ten smích. Tak, nevidíme vaše úsměvy. Tady to je takový úsměvný vtip, možná ho znáte, ale mně se moc líbí, protože krásně ilustruje vlastně tu skutečnost, když neumíme pracovat správně s písmenem, k čemu to vede. Někomu se udělalo špatně dokonce. No ale jenom, abychom ilustrovali, že to není opravdu takový vtip, tak já tady nabízím jednu svoji osobní zkušenost. V rámci nějaké zkoušky, už nevím, tam to bylo ročníku, druhý, třetí ročník, takže to nebyli úplní začátečníci na vysoké škole. Jsme řešili sítě krychlí a dělali jsme sítě krychlí jenom z pěti čtverců, takže jsme mluvili o krychli bez víka. Mimochodem padla otázka, a to bylo u zkoušky, padla otázka, jaký je objem té krychle bez víka. A studentka bez mrknutí oka napsala tenhle ten vzoreček. Objem krychle bez víka je A na třetí minus A na druhou. Co si o tom myslíte? No, jako zná, umí ty písmenka napsat, ví, že ten vzoreček pro objem krychle je A na třetí, ví, že vzoreček pro obsah čtverce je A na druhou. Ale já myslím, že z tohohle toho vidíte, že tomu vůbec nerozumím. Že jako semanticky to trošku jako dává smysl. Krychle, bez víka, že jo, to víko odečteme, ale je vidět, že těm pojmům nerozumí a ani těm jako využití těch písmenek nerozumí. Takže to, co tam bylo minulé, to je sice úsměvné, ale tady to je úplně teda úsměvné, aspoň z mého pohledu, když jsem to sama zažila, není.
Tak můžeme se posunout. Tak pojďme se teď podívat na to, jakou různou roli může to písmeno v matematice mít, jak může vystupovat, v jakých rolích. Tak pojďte teď psát do chatu, prosím, barvy těch rámečků a k tomu roli toho písmene, kterou máme nahoře. Je tam proměnná, neznámá, koeficient, konstanta, jednotka, zobecněné číslo, anebo název bodu, přímky, kružnice. Tak pojďte prosím vybrat si jednu barvu, nějaké úlohy nebo úlohy, no, rámečku, ve kterém se vyskytuje nějaké písmeno a zkuste napsat, jaká role písmene to je. Tak Eva píše modrá, proměnná, neznámá. Tak já u toho rovnou zůstanu tedy. U modrého vidíme to A vlastně několikrát. My ho můžeme chápat jako název strany čtverce. A nebo ho můžeme chápat jako délku té strany. Kdybychom chtěli napsat exaktně správně matematicky tu délku strany, tak bychom měli psát takové ty svislé čáry a mezi nimi to A. To znáte třeba, délka úsečky AB se značí v těch svislých čarách. U těch písmen vyznačíme úsečku A jedním písmenem, tak se to vypouští, je to takový zvyk, ale správně by to tam mělo být. No ale když nehrozí nedorozumění, tak to nevadí. Takže název té úsečky můžeme brát, že je v tom obrázku to A. No a pak, když už vystupuje v tom vztahu pro výpočet plochy obsahu toho čtverce, tak tam už ho chápeme jako proměnou. Proč proměnou? No protože to A se může měnit. Když budu mít různé délky té strany, tak se bude měnit to A v tom vzorci a bude se samozřejmě potom v závislosti na tom měnit i to S a to je také proměna. Tak, co jste psali dál? Někdo tam psal červená konstanta, červená jednotka. Takže máme šířka, která si je 5 metrů. Jestli to M znamená metry, tak je to opravdu v roli jednotky. Kdybych napsal 5M na tabuli bez žádného kontextu, tak bychom asi byli ztracení a oprávněně byste mi mohli říct, že to může být cokoliv. Takže tady k tomu říkám důležitou věc, že musíme znát vždy ten kontext. Ten kontext nám říká, jakou roli to písmeno má. A tady víme, že se bavíme o šířce a proto 5M je 5 metrů. Tak další píšete zelená. Tam jste psali koeficient, proměnná, hodně různě. Když se podíváme na ten první vztah, tak máme tam A krát součet B plus C se rovná A krát B plus A krát C. To je identita, která platí vždy. Je to roznásobení součtu. A v tomto případě vystupuje to písmeno v roli zobecněného čísla, protože tenhle ten vztah si můžeme představit, můžeme si tam dosadit jakékoliv číslo a ono to vždy platí. Tudíž to platí pro všechna čísla, tudíž je to v roli zobecněného čísla. Další příklad je třeba sudé číslo. Můžeme zapsat jako 2k, to znamená dvojnásobek jakéhokoliv čísla k. Když se podíváme dál, tak jste psali fialová, tam jste psali také různé typy. No tak pojďme se na to podívat. Je to konstanta. Proč je to konstanta? No, to písmeno pi vlastně je nějaké konkrétní číslo, konkrétní konstanta, která vyjadřuje poměr k obvodu kružnice vůči jejímu průměru. A to číslo není náhodně zvolené, prostě takhle to funguje a lidé, aby nemuseli to číslo zapisovat nějakým dlouhým desetinným rozvojem, který víte, že je asi nekonečný, tak zvolili proto řecké písmeno, takže tady je to v roli konstanty. Stejně tak to Eulerovo číslo, když tím písmenem E chápeme tu konstantu, to konkrétní číslo, které má konkrétní hodnotu, tak se jedná o konstantu. A ještě jsme nezmínili šedivou, tam píšete jednotka, tak
Tam máme písmen několik. Když se bavíme o těch minutách, tak tam opravdu jsou to jednotky. Tak a to C, tady možná byste uhádli, že to C je zkrátka ciferníku. 1/4 ciferníku je 15 minut. Tady by to byl vlastně objekt. To C by byl nějaký objekt, zkrátka objektu. A poslední žlutý rámeček, tam píšete proměnná. Je tam vlastně jedna rovnice a pod ní je nějaká slovní úloha, která vlastně se k té rovnici vztahuje. Ta rovnice je matematickým modelem té situace, která je popsaná slovy. No a ve chvíli, kdy my tam máme závislost nějakých dvou písmen, y a x, tak se jedná o proměnné. Protože já, když změním písmeno, dosadím tam nějakou hodnotu, tak potom dopočítám to druhé. No ale ve chvíli, kdy já právě za x například dosadím, tak už y se stává neznámou. Protože v tu chvíli už to y dopočítám a je to nějaké konkrétní číslo, které je neznámé, ale když ho spočítám, tak ho zjistím. Takže když je ta rovnice v tomto tvaru, jsou obě písmena proměnné. Když za jedno dosadím, tak se z druhého stává neznámá. Proč to tady ukazujeme? No vůbec ne, protože bychom vás to chtěli nějak zkoušet, nebo že byste se to měli učit teď po večerech rozlišovat. To vůbec ne. Ale chceme ukázat, proč je to písmeno v matematice náročné. Protože často vystupuje v různých rolích. A žáci si ty role mohou plést. A pro někoho může být jedna role náročná, pro někoho například jiná. Takže zase je to dobrý námět na diagnostiku. Diagnostikujte své žáky, která role písmene je pro ně náročná. Takže proto jsme to chtěli ukázat. No a velmi stručně se podíváme do historie. Proč do historie? No protože výzkumy ukazují, že když se opíráme o nějakou historickou paralelu, jak se něco vyvíjelo v rámci vývoje lidstva, tak když tu stejnou paralelu použijeme ve třídě a ve stejné posloupnosti seznamujeme žáky s těmi poznatky, tak je to pro ně příjemnější. Ten mozek je na to vlastně naladěný. Takže jo, ten vývoj toho jedince kopíruje vývoj společnosti. Je to prostě v nás hluboko uložené, ty objevy, které udělali naši předci. Takže velmi dlouho se nějaké rovnice zapisovaly slovně. Představte si to, že byste měli napsat slovně rovnici a ještě její řešení. No tak to je řešení třeba na několik stran jedné rovnice. No a pozvolna se začala rodit ta symbolika. A to především proto, aby právě se ten zápis zkrátil. A často každý matematik používal trošku jinou notaci. Byly různé ty systémy. A proč se ty systémy sjednotily? No právě proto, aby se ti matematici po celém světě rozuměli. Takže ta potřeba rozumět si vedla k tomu, že časem stanovili nějaká pevná pravidla pro používání té symboliky a písmen. No a abstraktní formální zápis výrazů a rovnic, tak jak ho známe dnes my, ten se objevil z hlediska lidského vývoje velmi pozdě, až někdy v 16. století. Takže představte si, že kdybychom to měli dát do poměru, no tak prostě ta formální stránka v historii lidstva je opravdu nějaký kousíček až úplně na závěr. Takže opravdu tohle nám říká, že musíme tu přípravnou fázi, nesmíme ji podceňovat. Musíme žákům dát prostor pro to experimentování, stejně jako to mělo lidstvo dříve. Takže tady mám citaci profesora Ladislava Kvase, který se historií právě dlouho zabývá a on právě ty historické poznatky aplikuje na to současné vyučování matematiky. No a pojďme se na to tedy podívat. Takže my chceme u žáků vyvolat nějakou motivaci. Mluvili jsme na začátku o tom, že vlastně když žáci k tomu nemají vztah, nechtějí to dělat, nebaví je to,
tak se to naučí hrozně těžko. Je rozdíl mezi motivací a stimulací. My chceme motivovat, protože chceme vyvolat vnitřní potřebu dítěte. Nechceme ho nutit, nechceme ho stimulovat. Takže jak vyvolat u žáků potřebu používat ten algebraický jazyk? No stejně jako jsme to viděli v historii vývoje té matematiky. Nejdříve jim dáme dostatek prostoru, aby se vyjadřovali přirozeným jazykem. To znamená, na prvním stupni o tom mluvíme. Nenutíme je vše zapisovat, rozhodně ne v první třídě. Žáci jsou prostě v tom řešení, verbálně řeší ty úlohy, mluví o nich. Podporujeme tvorbu vlastní symboliky, to znamená ve třídě například sdílíme zápisy, nějaké úlohy nebo řešení, uděláme si galerii, jak jsme řešili slovní úlohu, můžeme si ukázat třeba nějaké fígly, jak to, že ty jsi to vyřešil tak rychle, ty jsi asi udělal nějaký stručný zápis, asi jsi udělal nějaké zkratky, symboly, takže toto podporujeme. No a taky respektujeme individuální časové hledisko, protože někomu to bude trvat déle. Netlačíme na to, aby všichni přijali tu symboliku a písmeno v jednu chvíli. Tak a teď už se podíváme na nějaké konkrétní úlohy. Takže jdeme konečně k těm inspirativním úlohám, ale já věřím tomu, že jste teď i načerpali aspoň takové argumenty, proč to máme dělat a jdeme do nejnižších ročníků. Tady to jsou úlohy vhodné, ať učíte jakýmkoliv způsobem. Tady jsem četla v četu, že třeba někdo učí podle Heiného. Tam to je samozřejmě jinak trošku zpracované než v jiných učebnicích, ale takovéhle úlohy prostě můžete dávat kdykoliv, ať učíte podle jakékoliv učebnice, jakéhokoliv pojetí. Důležité je to, co tady Štěpán říkal, nechat dětem čas, aby si zvolili sami svoje tempo, aby si zvolili svoji symboliku, svoji řeč a nevnucovat jim hnedka nějakou unifikovanou, nějakou způsob komunikace. Můžete se podívat, takže tady můžeme i tady používat takové obrázky. Takových úloh je najdeme, za chvilku se podíváme i v přijímačkových úlohách na druhý stupeň se takové úlohy vyskytly. Docela příznivé jsou i ty úlohy s takzvanými neposedy. Prostě máme tady zápisy a z těch zápisů utekla čísla. Neposedná čísla. Je to příznivé z toho důvodu, že žáci vědí, že tam něco bylo, že to nemusí hledat. Oni to tady vyzkoušejí. Nějaká dvě čísla z těch neposedů tam určitě budou, tomu vyhovovat. Takže klidně můžou zkoušet a aspoň si hodně započítají. Nebudeme. Tady je ukázka jenom, abyste, to jsou vybrané úlohy, viděli jste na tom prvním slajdu na zahřátí, jste měli tu první úlohu. Podobná úloha byla daná zase v nějakém testování, co jsme dělali někdy do druhé třídy. A tady jsou výsledky žáků z jedné třídy. Podívejte se, někteří žáci to řeší bravurně. Ale pak jsou žáci, když se podíváte na to poslední, tak ty nevědí asi skoro moc, co s tím mají dělat, pletou si číslice, číslo a podobně. Což teda tak moc nevadí, ale tady to zrovna tedy asi nevede. Řešení. Nicméně, každé to řešení je něčím zajímavé a stojí za to chvilku se zabývat tím, jak to tomu žákovi vlastně myslí. Třeba když se díváte na tu druhou úlohu, ona vypadá 13 plus 1 je v pořádku, že jo? Ale co tam není dodrženo? Není tam dodrženo to, že ty stejné symboly nebo ty stejná okýnka mají být pro stejná čísla. Takže ten žák prostě už tuto podmínku neudrží v paměti a je potřeba v té pracovní paměti a je potřeba třeba u něj posilovat pracovní paměť. To je taková diagnostika, kterou dostanete, když se v tom chvíli hrabete a přemýšlíte o tom, jak to tomu žákovi přemýšlí. No a teď už můžeme skočit i, jo, tohle to jsou úlohy, můžeš tam ještě dát, že, ne, ty hvězdičky, už jo. Tam můžeme dát rovnou úlohy, tak, zase, podívejte se, když takovéhle úlohy můžete dát nakonec i ve druhé třídě, když dáte hvězdička krát hvězdička rovná se 8, tak žák prostě jenom vymyslí, jak dostane 8 jako součin dvou čísel. Takže to zase některé úlohy opravdu nejsou náročné. Ale určitě, když se podíváte třeba na tu
tom prvním řádku úlohu C, tam jsou dvě dvojky, ale jedna je na místě desítek, jedna je na místě jednotek. Takže hrozně to přispívá porozumění cifernému zápisu nebo zápisu čísla v desítkově soustavě, teda cifernému pozičnímu zápisu. Takže tady musí rozlišit to, že dvojka není jako dvojka, záleží na tom, na které pozici, na kterém místě je zapsána. Nevím, my asi nemáme momentálně moc času, abychom procházeli řešení, ale tohle to si myslím, že určitě problém nebude. Pojďte se podívat, že se můžeme i odvážit ve třetí třídě dát už algebrogramy. To znamená, místo těch hvězdiček, tam byl u těch hvězdiček problém, že jedna hvězdička je jako druhá, ale za každou hvězdičku můžeme dát jiné číslo. Takže tam vzniká i trošku potřeba rozlišovat kvalitu těch hvězdiček. No a to nám pomůže, to nám pomůžou třeba právě ty algebrogramy. Pojďte se podívat jenom pro zahřátí, protože teď bylo dlouho povídání. Tady z těch nabídnutých úloh A, B, C, D, vyberte si cokoliv a napište nám zase do chatu výsledek, jenom aby jste zase opustili modus poslouchání a byli v mysli aktivnější. Tak mi to tady nabíhá hromada výsledku. Děkuju moc krát. Samozřejmě, až dostanete tu prezentaci, tak si můžete započítat dál. Ale pojďte se ještě podívat na další úlohu, kde je něco důležitého. Podívejte se, co se po žácích chce. Mají algebrogramy, do algebrogramu přepiš rovnosti. Jo, mají vlastně tyhle ty rovnosti přepsat do algebrogramu. Jinými slovy, mají zase čísla nahradit písmenky. Co je na tom důležitého? Že nejenom, že žáci dostávají úlohy z písmenky, ale taky si je můžou sami vytvářet. Tohle to už jsme vlastně si jednou řekli, že je důležité, aby žáci vlastně si uměli generovat sami úlohy, aby se stali tvůrci nebo někdy spolutvůrci úloh a mohli si i mezi sebou, třeba když se to baví, dávat úlohy. Takže toto je důležité poselství. Nechte žáky, aby taky tvořili úlohy. A nejdříve prostě dát jim písmenka, ať to sami zakódují do těch čísel. No, můžeme se podívat na další úlohy, které už jsou, vidíte, že roste náročnost, že když se podíváte, já nevím, třeba potom na to písemné sčítání, tam může být i odčítání, že tam opravdu se pracuje hodně s řádem toho čísla, jestli to je desítka nebo jednotka. Jenom v krátkosti, podívejte se na A a B dole u toho písemného sčítání. Není vám tam něco podezřelého? Nemohli byste k tomu něco říct? Jo, že tam je přechod přes desítku B, a A je jednou C, jednou A, tam je otazník. B plus A je jednou C. A. Tak já vám řeknu příběh jednoho hocha, který mě A plus B je větší než 10. Jasně, protože to tam naskočí, že jo? Naskočí ten přechod. No, dobrý. Tak já vám řeknu jenom příběh jednoho hocha, který počítal právě, nebo řešil algebrogram, v podstatě to, co je ten Ačko, že A plus B plus B plus A se rovná tohle. A on říkal, on řekl, moji třetíáci začali, já tady přečtu tady ten, moji třetíáci začali mít po řešení těchto úloh problém s bezpečným rozlišováním desítek. Začali mít teprve problém. Aha, protože za E zde doplní jedna, ale fakticky je to 10. Jo. Aha, to je, děkuju za tuhletu zkušenost. A můžeme přemýšlet o tom, jak to ošetřit. Jo.
D je v roli čísla i číslice. Že? Tady to by měly být číslice, ale když to je jedna číslice, tak to máme i jako v roli čísla. Ale to číslice je znak pro číslo jenom, že jo. Takže když to někdy nebudeme rozlišovat, někdy, tak někdy se nic nestane. A já dopovím ten příběh. Takže ten hoch řekl, že AB, číslo AB, dvojciferné, plus číslo BA je vlastně to samé AA plus BB. On měl možná dokázat, že to je dělitelné 11 nebo něco takové. Takže on vlastně z obou čísel vzal Ačko jednou na místě desítek, jednou na místě jednotek, dal to k sobě, to samé s Bčkem. Takže ta dvě čísla, dvouciferná AB a BA, si jenom přeměnil, protože věděl, že ten součet se nezmění, si změnil na čísla AA a BB. Jenom tam přeházel ty jednotky. No tak to bylo pro mě, jako když jsem tohle se dozvěděla nebo viděla toho kluka, tak to bylo pro mě velké překvapení, protože sama jsem takhle v té době nepřemýšlela, jsem s těmi algebrogramy ještě neměla žádné zkušenosti. Takže výsledek je, že to A, B a B, to za A za B v tom dolním rámečku je vlastně to též. A jestli to je napsaný Ačkem nebo Bčkem, to je vlastně jedno. Nevím, jestli to teď bylo srozumitelné, ale že to AB plus BA můžeme zapsat jako AA plus BB. To je, děkuju, krása. Prostě to je krása, teď jsem to chtěla říct. Tak. Využíváme tady že komutativitu toho sčítání a můžeme ty jednotky proměňovat. Tak asi se můžeme posunout na nějaká řešení. Chceš ukázat? Jo, tady to už prolítneme jenom rychle, to už si až dostanete ten PDF z tohohle, tak si tam další úlohy můžete vyřešit. Prostě jenom vidíte, že ty algebrogramy jdou do dělení se zbytkem. Prostě je to nádherné prostředí, ale hodně těžké a nesmí se na to spěchat. A tady vidíte, čemu to slouží ještě. Žáci to vyřešili, podívejte, ale co se napočítali, prostě to zkoušeli. A při každém zkoušení, ono to je úmorné a tady ta upachtěnost, ta úmornost vede žáky k potřebě objevovat nějaké vazby. Ale nicméně komu nevadí, máme takové žáky nebo často žákyně, které rádi počítají, mají to takhle rádi hezky vyvedené, rádi teda, tak prostě počítají a přináší to tu podstatu, žáci hodně počítají. Pro šikovné žáky, kteří nechtějí hodně počítat a hledají tam nějaké vazby, tak tenhle potenciál to má nějakou přidanou hodnotu. Takže tohle to je jenom pro ukázku, abyste viděli opravdu, jak žáci počítají. No a tady jsou pro vás, jako jenom pro inspiraci, odkazy na tyhle ty sbírky, co jsou na ČŠI, tam jsou řady takových úloh, jako s hvězdičkami nebo s těmi rámečky nebo s algebrogramy jsou uvedené, tak je nabízíme. Tady odkaz, abyste nemuseli někde to dlouho hledat. Tohle to jsou ukázky z těch úloh, jenom abyste viděli, co tam najdete, můžeme dál. Tady na tu úlohu nemáme moc času, ale určitě bychom se s ní rádi zabývali. Ale radši se budeme, ta vlastně úloha je o tom hledání vazeb. Jo? A zase úmorné počítání pro někoho, když je otravné, tak zase hledá vazby. Tak, jenom ukázky. A můžeme jít, Štěpáne, předávám ti slovo a podíváš se na další úlohy. Podíváme se na další úlohy, ale vlastně tady vás odkážu na webinář, jak připravit žáky prvního stupně základní školy na porozumění rovnicím. A to vlastně, to si měla i ty Darino, viď? Ano, jo, já mám za zákovou. No a koho by zajímalo, jak, protože ta práce s písmenem, viděli jsme to, je prostě hodně spjatá s rovnicemi, s algebrou, tak kdyby vás to zajímalo nějak hlouběji, tady dám nějakou takovou ochutnávku, tak se podívejte na ten webinář a tady vidíte, jak připravovat vlastně žáky na porozumění rovnicím a tomu písmenu v té rovnici. Protože my tady vidíme, že ta úloha je semantizovaná, je daná do reálného kontextu, do prostředí vah
A tam opravdu ta krychlička, to neznámé závaží, je jako objekt. Úplně nejlepší je, když učitel přinese fyzicky do třídy váhy. No a ten symbolický zápis, to už je prostě ten krok výš, to už je nějaké zobecnění, spíš nějaká abstrakce. A tady ta krychlička už není symbolizovaná předmětem nebo obrázkem, ale písmenem. Je to těžké, takže jestli chceme připravovat žáky na tyto rovnice, tak podívejte se na tento webinář a jako inspiraci ukazuji tady prostředí váhy. A ještě jednu inspiraci na webinář s obecňování mám. Tam byste se mohli dozvědět o tom, jak připravit žáky na prvním stupni právě k tomu, aby měli potřebu nějak jít k tomu zobecňování a k té abstrakci. Proč k tomu zobecňování? No, protože my tím písmenem můžeme často postihnout více řešení, často nekonečně mnoho řešení. Takže proto to zobecňování má v matematice místo, protože když chci dokázat nějakou větu, která platí pro všechna přirozená čísla, tak to nedokážu za celý život, kdybych to dokazoval po jednotlivých číslech. Proto mám to písmeno a já to vlastně můžu ten důkaz udělat s písmenem. No ale jak tomu vést ty žáky? No ne tím, že jim dáme nějakou rovnici, kde jsou písmena, která bude odtržena od reality. To ne. Na prvním stupni chceme reálný kontext. Takže například už v první třídě můžeme hrát tuto hru, řešit tuhle úlohu. Žáci to mohou řešit třeba ve trojici nebo ve čtveřici. Budou řešit pro malý počet lidí, kolik proběhne vzájemných podání rukou. Zasahuje to i do kombinatoriky. No a postupně, jak žáci rostou, tak můžeme zvětšovat ten počet. Můžeme třeba ve třetím ročníku jít ke 20, a v pátém ročníku se třeba dostaneme až ke 100 lidí. No ale právě, abychom podpořili to zobecňování a abychom měli to písmeno v té hře, tak se zeptáme, jestli by to někdo uměl vyjádřit slovně pro jakýkoliv počet lidí. A když to vyjádří slovně, tak další nadstavba je, jestli to umí zapsat tím písmenem. Ale zase tohle přichází ve chvíli, kdy už mají hodně zkušeností. Jak jsme viděli z historie, je to prostě potřeba. Já jenom dodám, že ten odkaz, jak tam byl, je na tu metodickou příručku, kterou zpracoval hlavně náš kolega Tomáš Chrobák a týká se to práce žáku na druhém stupni, sedmáku. Takže můžete se podívat, jak to vlastně se dá vygradovat až na druhý stupeň a k čemu žáci na druhém stupni jsou schopni dojít. A tady Štěpáne, abychom tohleto přeskočili a šli na ty trojuhelníky. Ano, ano, tohle je vlastně taky zobecňování, takže to si můžete potom prohlédnout sami. Tady se můžete podívat na to, jak v antickém Řecku dokazovali, že součet dvou lichých čísel je číslo sudé, ale my to dnes děláme pomocí písmene, ale tohle to je takový předstupeň. No ale právě se pojďme tedy podívat na tuto zajímavou úlohu. Jsou to součtové trojuhelníky, nebo někdo to zná jako pyramidy, nebo sčítací zeď, Darino se tomu říká, nebo... Jo, číselná zeď, no. Číselná zeď dokonce. Takže je tam jeden vyřešený součtový trojuhelník, abyste věděli, a teď koukám, že jsem udělal dokonce chybu. Tak to nám moc nepomůže. Tak ale chybu řeknu, 1 + 2 není 4, ale 3. Takže tam je v tom rámečku chyba. No a 2 + 3 = 5. Tak nevím, to jsem nějak spletl. Takže spíš se pojďme podívat na tu úlohu dole pod tím. Zkuste si teďkon, prosím, každý nějaký součtový trojuhelník. Udělejte si nějakou takovouhle šablonu. Do té první řádky si můžete doplnit nějaká čísla a určit ta čísla pod tím. Zkuste neudělat chybu jako já. A když budete mít ten součtový trojuhelník vyplněný, tak zkuste zjistit součet těch šedivých polí a těch modrých polí. No a až to provedete, tak nám zkuste napsat do chatu, jestli jste přišli něco zajímavého.
Aha, Pavla píše, že to je schoda, to znamená, že součet těch šedivých a modrých čísel se rovná. Takže teď by bylo zajímavé zjistit, proč. Vy jste si každý udělal nějaký konkrétní součtový trojúhelník, ale teď je otázka, jestli to platí vždy. No a jestli to platí vždy, k tomu právě potřebujeme ta písmena. To bez písmen nejsme schopni dokázat, protože těch čísel je nekonečně mnoho a i kdybychom tady seděli celý večer do konce života, tak by se nám to nedokázalo dokázat pro všechna čísla. Takže tady vidíte, k čemu je to písmeno dobré a žáci na prvním stupni, třeba ve čtvrté, v páté třídě, někteří už jsou schopní potom to písmeno vzít do hry. A některý šikovný žák to může ve třídě ukázat a může s tím seznámit zbytek. Takže to je taková inspirace třeba do třídy. Tady potom se můžete podívat na úlohy z přijímacích zkoušek, to jsou letošní přijímací zkoušky. Vidíte, že tady se s tím neznámým číslem pracuje také na té úrovni slovní. Není tady x, je tam neznámé číslo, ale připravuje tato úloha, nebo tady spíše zjišťuje porozumění té neznámé. Tady vidíme opět úlohy, které už jsme vám ukazovali, kde ta neznámá je zastoupena nějakým symbolem, tak také to bylo v přijímacích zkouškách v tomto roce. Tady si můžete vyzkoušet, jak se zapisuje vlastně nějaká reálná situace, jak se matematizuje. To znamená, tady ta písmena vystupují, mohli bychom říct, jako proměnné, ale tady vlastně i jako objekty. T jsou tvarohové buchty, počet tvarohových buchet. M je počet makových buchet. Takže když žáci mají stručně zapisovat nějaké reálné situace, tak to také připravuje porozumění tomu písmenu. A abychom vyvolali tu potřebu, tak jim můžeme dát zapsat dlouhou nějakou slovní úlohu. A protože je dlouhá, no tak žáci budou hledat způsob, jak to zkrátit. Nebude se jim chtít psát tvarohové buchty, budou to zkracovat třeba na TB, tvarohová buchta. Nakonec to zkrátí například na T. No a pojďme se podívat na úplně poslední úlohu. Vidím, že se někdo hlásí, ale já bych teda ty dotazy nechal na tu závěrečnou část diskuzi. Pojďme si vyzkoušet poslední úlohu. Je to kouzlo. Myslí si číslo, to znamená, vy si vyberete nějaké číslo a s tím číslem uděláme následující kouzlo. Přičteme k němu 4, vynásobíme ten výsledek 5, dále odečteme 20, vydělíme ten výsledek myšleným číslem a odečteme 5. A až budete mít výsledek, tak vás poprosím, abyste napsali do chatu, co vám vyšlo, co jste zjistili. Aha, Romaně vyšlo 0. Ostatním také. Tak to je náhoda, že jste si všichni vybrali stejné číslo, že vám vyšla 0. Nebo to není náhoda? Není to náhoda. Jarmila píše, že to není náhoda. No tak se na to pojďme podívat. Proč to není náhoda? No protože, když si to dáme do řeči těch písmen, tak se nám to kouzlo hned osvětlí. No tady vidíte ten výraz vlevo, to je vlastně matematizace tady té situace. No a když s tím provedeme nějaké algebraické úpravy, tak ta neznámá x vlastně tady v tom předposledním kroku se zkrátí a díky tomu vlastně vyjde po každé na konec nula. Takže tyto úlohy, mám zkušenost, žáky to hodně baví, je to motivační. No proč je to motivační? Protože žáci chtějí vědět, proč to tak funguje. A většinou třeba na tom nižším stupni, to znamená třeba první až třetí třída, to neodhalí, ale získávají zkušenosti. A třeba ve čtvrté, v páté třídě už někdo z těch žáků je schopný to prokouknout.
Tak, no a tím jsme si tedy dostali na závěr našeho webináře a poprosíme vás předtím, než ještě teda zodpovíme případné dotazy, tak jestli byste nám mohli napsat do chatu barvu toho rámečku, té úlohy, které vás oslovily, které byste chtěli vyzkoušet, které vás nějak zajímají. Kdyby někoho zaujalo kouzlo, tak ještě taky doporučuji podívat se na ten webinář o zobecňování. Tam taky kolegyně mluvili o kouzlech, takže tam budete mít další inspirace. Všechny postupně vyzkouším, až se tím prokoušu. Tak to je skvělé. Zařadím průběžně všechny. Tak doufáme, že jsme vám poskytli nějakou inspiraci, jak z žáky rozvíjet porozumění písmenům v matematice. A nejen to, doufáme, že jsme vám poskytli nějaký takový teoretický základ pro to, kdyby se třeba rodiče ptali, proč zařazujete úlohy, jako třeba to kouzlo, do hodin matematiky, co tím rozvíjíme, co tím učíme. Tak Darino, chtěla bys ještě něco říct, než pustíme dotazy? No, já bych ještě jenom tady k těm lístečkům chtěla říct. To mě říkal jeden pan profesor, že měl přednášku velkou pro právníky. Byla plná aula studentů právníků a on jim dal za úkol, aby vyjádřili nějakým vztahem, že tady v tom sále je žen o 32 méně než mužů. A jako 90% studentů práv napsalo ž minus 32 rovná se m. Jo, a tenhle ten vztah, ono to je hrozně zrádný, že? Ale myslím, že my jsme se setkali i normálně v životě, když tohle to někdo řekne, tak to mínus, že méně, tak prostě nám tam se nastaví ženy a méně, no tak prostě nám že mínus ten počet. Takže nám to je zajímavé a to jsou docela dobré diagnostické úlohy, jak žád, nebo ten to individuum rozumí tomu kontextu celému, jak si umí dobře představit tu situaci. Tak to jenom na ukončení, než napíšete. Děkujeme za všechny tyhle ty vaše podněty. Jsme moc rádi, když něco vám to dalo, když je to pro vás nějaký podnět. Bohužel není čas, ale až budeme mít třeba možnost vypsat nějaké workshopy, tak určitě se v tom budeme tím zabývat déle, budeme řešit úlohy, budeme sdílet postupy, o tom jsme nemluvili. Vůbec o těch řešitelských strategií dětí, jaké používají. To je více zajímavé, to je zajímavější než samotný výsledek. Že? Takže škoda, že je tak málo času. To je prostě osud tady těch seminářů nebo těch webinářů. A jenom doufám, že vám dáváme takový podnět, až bude nějaká příležitost mít workshop delší dobu, takže se uvidíme zase, nebo se uvidíte s lektory a že na to přijdete zkrátka. Takže tohle to byla pro nás jako výborná zpětná vazba, moc vám za ní děkujeme. A až dostanete, viděla jsem, že už máte nazdílený odkaz na PDF-ko tady z toho a na konci toho PDF-ka máte taky odkazy na ty webové stránky, popřípadě na literaturu, abyste mohli snáze najít třeba další zdroje. Omlouváme se vám, že jsme to přetáhli a otevírám ještě přesto nějak prostor pro diskuzi, kdyby někdo chtěl ten něco tady optat, tak my tady ještě chvilinku budeme a jinak se s vámi srdečně loučíme, přejeme vám, aby se vám dařilo, abyste dokázali zprostředkovat radost dětem a prožívali tu radost s nimi potom. Já taky moc děkuju za všechno, co píšete. Ano, souhlasím, že by to chtělo delší čas určitě. Pokud ještě někoho něco zajímá, tak určitě se můžete ptát. A jinak vám tady taky přeju hezký večer. Takže jestli nepadne další otázka, my si chvilku budeme číst vaše reakce. Díváme se taky, jak se postupně odpojujete, takže my se za chvilku taky odpojíme.
Mějte se moc krásně a těšíme se zase na viděnou. Ano, někdo tady píše, že by ji zajímala paní Eva diskuze nad strategiemi řešení. Ano, určitě. Podívat se na to z pohledu těch žáků, to by určitě bylo dobré. Ale tady no, další otázka máte. Děkuji za ten nápad, protože my máme za úkol, jak jsem na začátku pochopila, že pracuju v tom SIPu, v tom národním kabinetu, tak my máme za úkol dát podněty na webináře na příští období, zase po prázdninách. Kdybyste měli nějaký nápad, napište nám to. Ale možná tohle je docela dobrý podnět řešitelské strategie žáků. Tak to by bylo moc fajn a určitě se to poznamenáme a navrhnu to. A najdeme na to nějaké šikovné lektory. Jinak já tady zodpovím jeden dotaz, který tady je. Máte tip na úlohy pro matematicky nenadané děti? Já úplně nevím, jestli se to dá rozdělovat ty úlohy na ty, které jsou pro nadané a na nenadané. Například třeba ty algebrogramy. Ty se dají tak krásně variovat, tam se dá tak krásně nastavit ta obtížnost, že si myslím, že vlastně úloha například A plus A rovná se 4, ta je přístupná, myslím si, i pro velmi, velmi slabého žáka. Takže spíš si myslím, tady bych odpověděl spíš tak, že když najdete nějakou úlohu, kterou byste chtěli použít, ale víte, že máte žáka, který ji nezvládne, zkuste přemýšlet o tom, jak tu úroveň snížit, jak to upravit, zkrátit zadání, snížit číselný obor, dopomoc prvního kroku. Takže myslím si, že spíš tímhle způsobem. A ty s tím máš, Štěpáne, zkušenost takovou? Máš tam nějaké ve třídě takové žáky, který na tyhle úlohy nedosáhnou? Třeba na ty algebrogramy? Ne. Tam opravdu ty jednoduché úlohy vyřeší každý. Jo, když dávám žákům úlohy, tak jim dávám gradované právě tak, aby i ten nadaný se nenudil, ale ani ten slabý žák, aby nebyl ztracený. Já tedy děkuju za ten podnět od Pavly. Pavlo, ahoj, zdravím. Že tady dítě potřebuje velmi dlouho přemýšlet. No prostě potřebuje. A takové doporučení je, prostě nechte dítěti čas, napište si, ahoj, napočítejte si do 10 nebo díl a dejte mu čas. My většinou učitelé jsme jako netrpěliví a hned chceme tomu dítěti pomoct a začneme mu nabízet naši pomoc, ale to odpovídá našemu myšlení, ne myšlení toho žáka. Tak dejte prostě dítěti příležitost, když uvidíte, že mlčí. To neznamená, že neví, co má říct, ale že třeba přemýšlí. Jo. Tak jenom takhle si to rovnejte, nechme dítě přemýšlet. Já jsem dokonce četl výzkum, který říkal, že ten čas, kdy má dítě na tu odpověď od učitele, tak se neúprosně zkracuje. Na prvním stupni je to snad 8 sekund a na druhém stupni, na konci školní docházky, jsou to asi 2 sekundy, což mi přijde naprosto neuvěřitelné. Já se vždycky snažím dávat právě žákům hodně času a spíš jim do té diskuze nezasahuji, nechávám to hodně na nich. Ale je tady otázka, máte doporučení pro dobré učebnice do matematiky pro první stupeň? S učebnicemi asi, já můžu říct, podle jakých učebnic učím já. Já učím podle učebnic profesora Hejného, ale těch učebnic, ještě jsou třeba učebnice z nakladatelství Fraus, podle kterých jsem taky učil, podle kterých se mi učilo taky dobře, asi spíš záleží na vašem pedagogickém nastavení, ale myslím si, že se spoustou učebnicí se dá pracovat různě. Dovedu si představit, že bych učil i podle jiných učebnic, ale budu si ty úlohy uspůsobovat tomu, jak učím já. No, jenom dodáme, že učebnice sama o sobě nezachrání nebo nespůsobí to, že ta výuka je dobrá. Vždycky záleží na učiteli. Když má dobré učebnice, dobrý učitel, tak to je jako chirurg, když má dobré nástroje. Ale když není ten učitel dobrý nebo nepracuje s učebnicemi, které mu vyhovují, tak ten výsledek může být spíš horší než lepší. Že?
Takže je hrozně důležité, aby se učitel potkal s učebnicemi, jak říkal Štěpán, podle toho, jak je nastavený, aby někdo učil konstruktivisticky a neměl to pod kůží, tak je to hrozně těžké. Tak tady máme ještě další vyjádření. Učit třetina úplně bez problémů, třetina se nám nechytala. Myslím, že tady k tomu asi nemůžeme moc poradit, protože museli bychom tu třídu navštívit a ty děti vidět. Asi prostě je to hodně specifická situace, že je to nějaká prostě, museli bychom dělat nějakou diagnostiku té třídy, proč tam ty problémy u těch dětí čtyř zrovna jsou, jak jim pomoci. Asi by to bylo na delší povídání. Ale jinak tím, že tam je hodně prostředí, že tam k těm matematickým pojmům, k těm matematickým jevům, vlastně k té samotné matematice, se nabízí dětem mnoho různých cest. Tady o to, aby učitel vnímal, že třeba některá ta cesta žákovi nevyhovuje, tak ho tam netrápil a nechal ho jít po té cestě, která mu vyhovuje. Takže tady bychom se asi spíš museli opravdu dívat na to, proč jim to nevyhovuje, jestli to není třeba tlakem učitele, nebo, ale klidně je možné, že jsou takové děti, které prostě tomu způsobu vyučování nejsou nastavené. Je tady jde o diagnostiku, ale jenom zhrnout to, zjednodušit to tvrzení, že prostě Amy nemyslí na takové děti. Já myslím, že on se právě snaží myslet na všechny děti a proto je tam tolik různých prostředí, aby každý našel svoji přístupovou cestu do matematiky. Není vůbec důležité, jestli umí sčítací trojúhelníky, co jste tady viděli. Není důležité, jestli umí krokovat nebo dělat algebrogram. Je důležité, aby měl radost z matematiky, aby ji chtěl dělat, aby ji pak uměl. Paní Zuzana se ptá, je nějaká publikace, která se věnuje pouze těmto přemýšlivým úlohám? No, nevím, to je možná na tebe, Darino, otázka, jestli o něčem víš. Pouze? Já myslím, že v tomhletom asi můžete sáhnout, ještě promiň, ty sbírky, které jsme vám ukazovali, jo takhle, vlastně tady ještě můžu ukázat zdroje. A tady jsou odkazy jednak na ty uvolněné úlohy z toho testování. To jsou většinou takové úlohy, takové výživné, často třeba na čtenářskou gramotnost. A byly tam vlastně i ty takové ty knížečky online, možná tam na ně můžu najet zpátky. Takže to jsou přímo na internetu, jako z prohlížeče si je můžete otevřít, nemusíte si je ani stahovat. A to jsou uvolněné úlohy z toho testování a je jich tam hodně. Ale možná ještě ty, Darino, jestli něco víš? Ne, tady v těch sbírkách nejsou uvolněné úlohy, to jsou nové úlohy, které právě reagují na ty neúspěšné, na ty neúspěchy v těch výsledcích. Ale tady na tom, na Češu i najdete právě ty uvolněné úlohy ke každému testování. Takže to jsou opravdu jako podle mě fantastický zdroje. A my to říkáme vlastně skoro na každém webináři. Výborné na tom je, že když to zadáte žákům, tak si můžete netka zkontrolovat, jak na tom ty vaši žáci jsou v porovnání s nějakým širším měřítkem, celorepublikovým nebo dokonce ještě mezinárodním. Že jo? Takže proto se mi ty úlohy líbějí, ale já úplně všechny sbírky neznám. Existuje prostě mraky úloh, mraky sbírek na zajímavé úlohy a tak. Důležité ale je, že třeba to jsou takové solitérní úlohy a nejsou, já neznám teda sbírku, která by byla zaměřena na rozvoj nějakého jevu nebo nějaké dovednosti. Tady ten Samuljan, jasně, výborná, ano. Tahle ta knížka, děkuji za ní, my jsme na ní úplně zapomněli. To je prostě asi špička, jo. Děkuji za tohleto připomenutí. Ještě tam je zmínka nad tím Matematika pro bystré a nadané žáky, nakladatelství Edika. Jo, říkám, jako opravdu toho najdete hromady a jenom je důležité si vybrat ty vhodné, abyste rozvíjeli zrovna to, co máte rozvíjet, aby ta úloha, my jsme tady mluvili o přiměřenosti úloh někdy, aby ta úloha byla, jak říkáme, v té zóně nejbližšího vývoje, to znamená
aby na ní žák s malinkou do pomocí dosáhnul. A už jsme odpojeni. Ne. Ne. Nejsme. Jo, takže takové úlohy vybírejte, aby to nebyla příliš velká pecka pro děti, aby je to neotrávilo, že na to nemůžou přijít, anebo že vy honem nevíte, jakým ten první krok, to tady o tom Štěpán mluvil. Prostě, když jim máme poradit, tak jenom ten první krůček, jo, a pak je to dobrý. Takže takové úlohy bych ráda, kdybyste si pak, nebo no, takové úlohy vybírali. Tak děkuji, že vlastně nejenom my jsme přinesli něco, ale i že vy jste si navzájem nasdílili nápady. Tak už vás asi nebudeme zdržovat. Děkujeme za to, že jste tady s námi zůstali až do konce a třeba se při nějaké příležitosti nad matematikou ještě někde sejdeme. Tak mějte se moc krásně a děkujeme.